si myslím, že všichni se na tenhle zápas samozřejmě těšíme. Bude to zase jeden z těch větších zápasů v sezóně. Já si myslím, že bude vyprodaná Letná a že ta atmosféra bude super a my se na ten zápas těšíme. I když samozřejmě vnímáme to, co se stalo v Jihlavě a víme, že to bylo nepatřičné. Máme jakoby možnost to nějak napravit, nebo už se vlastně musíme dívat dopředu, takže teď už, i když to je těžko, tak už musíme tu Jihlavu dostat v hlavě. No. Ta sezóna samozřejmě se nepodařila ve více věcech a varianta toho, že bychom porazili Plzeň a všichni jakoby řekli tak a teď je to jako dobrý, tak si nemyslím, že je úplně vhodný. Ale samozřejmě ta motivace tam je. Negativní bilance z Plzní je taky hrozná, takže bychom chtěli ji změnit. Ty výkony jsme schopni podávat, akorát prostě, ať je to, jak je to, tak musíme ty výkony podávat každý týden. Nejde to, že jednou je podáme a čtyřikrát ne. Musí to být obráceně. Tak nevím, jestli by to pro ně byla ztráta. Říkám, to jsou jejich starosti, to si musí vyřešit oni. Ale jako Roman Hubník si myslím, že jestli není nejlepší, tak patří nejlepším stoperům v lize, takže určitě velká kvalita. No tak samozřejmě to, já to cítím, já si myslím, že kdybych to necítil, tak je něco špatně. Samozřejmě všichni to vnímáme v té kabině. Já si myslím, že až po posledního fanouška Sparty všichni vidí, že to není úplně dobrý, že to není zdravý tuhle sezónu a samozřejmě to, co se bude dít potom, já nedokážu úplně vyhodnotit. Já si myslím, že každý by měl vědět to, že o to triko hraje vždycky a že o jméno Sparty se hraje každým zápasem a ne teď poslední, když se nedaří.